že... Fajn. Takže dobrý den, vážení. Děkuju vám, že jste přišli navzdory půlmaratonu, který se běží, a navzdory krásnému počasí jarnímu. A já se pokusím s vámi společně najít odpovědi na otázku, kdy začíná život. Takže budeme se zabývat bioetikou reprodukční medicíny. Ta otázka samo o sobě je úplně špatně položená. To si hned ukážeme, že to, na čem jsme se dohodli, že to tak nazvem, tak je nesmysl. Protože v podstatě nikdy nenastává okamžik, kdyby tam něco živého nebylo. Ano, ten otec i ta matka, ti jsou samozřejmě živí. Matka produkuje vajíčka, to jsou živý buňky. Otec produkuje spermie, to jsou taky živý buňky. A je z nich baby, který je taky živý. Že jo? Až dospěje, bude mít svý vlastní pohlavní buňky, které zase budou živý. Takže nikdy tam není okamžik, kdyby tam bylo prázdno nebo mrtvo. Takže kdy začíná život, ta otázka jako taková je v podstatě nesmyslná. Ale podívejme se, jak jsme to my vůbec mysleli. Ono, než se k tomuhle tomu poznání přišlo, tak to chvíli trvalo a bralo to zajímavý peripetie. Takže třeba to, že se my savci rozmnožujeme z vajíčka, tak ten objev se připisuje Williamu Harveymu, kterýho vy asi znáte jako objevitele krevního oběhu, že jo. William Harvey nikdy neviděl krevní kapiláry, přestože tak si je domyslel. Došel k závěru, že tam něco takového musí být, vymyslel to správně, byť to nikdy neviděl, a díky tomu je objevitel krevního oběhu. Vajíčko savčí objevil v uvozovkách úplně stejným způsobem. On si řekl, ryby mají jikry, obojživelníci mají vajíčka, plazy taky, ptáci taky, savci je musí mít taky. A protože byl královský lékař, tak měl od krále privilegium, že všechny laně ulovené v královských oborách jdou na pitevní stůl doktora Harveyho, který v nich bude hledat to vajíčko. No tak Harvey ho tam hledal, v domnění, že bude asi takhle velký, jo. Něco jako pštrosí vejce. Dneska víme, že savčí vajíčko má desetinu milimetru, takže Harvey byl bez šancí naprosto. Ale to omne animal ex ovo, čili každý živočich je z vejce, tak to se mu připisuje, byť on to nikde ve svých análech nemá napsaný. To už jeden jeho životopisec v 19. století mu to přisoudil prostě jako takovou glosu. A od té doby je Harvey objevitel vajíček. Takže podívejme se dál. Spermie objevil Anton van Leeuwenhoek. Van Leeuwenhoek nebyl profesí biolog, to byl kupec se suknem, jo, který si jako hobby brousil různý čočky a sestavoval je do různých soustav a po večerech si s tím prohlížel různé věci. Jo. Takže víme, že na korku viděl buňky a jednoho pohnutého večera si prohlížel svoje sperma a viděl, jak se to tam hemží. I vyděsil se Anton van Leeuwenhoek v domnění, že je nakažen nějakým cizopasníkem a toho, že tam vidí. Tak takhle přišel Leeuwenhoek objevu spermií. Jo. To, že ty spermie a vajíčka musí přijít dohromady, tak to trvalo zase strašně dlouho. A obě, jo, protože byla taková představa, že vlastně no, ty chlapy byly brány jako důležitější, že jo? Takže se bralo, že to sperma teda, tam v té hlavičce té spermie, tam už je ten malej člobrdíček. A vlastně ženy sloužily jenom jako půda, proto se tomu říká semeno dneska. Jo, protože to bylo jako, že ten chlap zaseje to svý semeno do té úrodné půdy, toho ženina lůna, že jo, a tam vznikne nový člověk z toho homunkula. Spousta lidí koukala na to mikroskopem a viděli to, přísahali, kreslili to prostě, nic takového tam není, my to dneska víme, že jo. Ale znáte to přání otce myšlenky. To, že se to musí oplodnit, že tam jsou potřeba jak vajíčka, tak spermie, tak to objevili tyhle ty dva pánové, Oscar Hertwig s Hermanem Follem, nezávisle na sobě. Jo? Každý z nich si zkusil na ježovkách, že když ty tam nechá ty ježovky jenom vypustit vajíčka, tak nic. Když jenom spermie, tak taky nic. Jenom když je to tam obojí, tak se to oplodní a jsou z toho nový ježovky. Sláva, máme vyhráno. Takže takhle to trvalo. My lidé se vznikáme z těch dvou živých buněk, v tomhletom místě, říká se v horní třetině toho, čemu říkáme vejcovod, čili
fallopian tube nebo oviduct, že jo. Tady je vaječník, z kterého se uvolní zralý vajíčko, nálevka vejcovodu ho nasáhne a posílá ho, pinká ho cíliema, těma řasinkama ho pinká dolů. A tady už v protisměru chvátají spermie. Řekneme si, že taky ty naše představy o tom, jak ty spermie tam chvátají, tak je to ve filmu Kdo pak to mluví, už v těch úvodních titulcích, že to je naprostý nesmysl, abych mluvil spisovně. Jo. Takže my jsme vznikli tady někde. Jo? Všichni jsme to zažili, nikdo si to nepamatuje a díky tomu teda dochází k mnoha nedorozuměním. Takže jenom, abych někoho tady nešokoval, tak děti nenosí čáp, prosím pěkně, vznikají úplně jiným způsobem, ale to neznamená, že moderní doba nemá svoje mýty, jo? Máme je. Takže jeden z prvních je představa, že ty spermie spolu soupeřejí o to, kdo tam bude první a ta nejrychlejší oplozuje. Nesmysl. To vajíčko tam může, nebo ty spermie tam můžou být 6 dní a pomalu se trousejí do toho vejcovodu. Ty první tam přiběhnou, že jo, vajíčko nikde, tak nedělejte si iluzi, že ta spermie bude 6 dní čekat. Ta prostě chcípne a hotovo, jo. A za ní jdou ty pomalejší a ještě pomalejší, až úplně ty poslední loudové, který se tam docmrdali za 6 dní, tak když tam to vajíčko přijde v téhle chvíli, tak ho oplodněj, jo. Je to pojistka, aby ať tam to vejce přijde kdykoliv, tak aby ty spermie tam prostě furt kontinuálně přicházely a byla šance co největší, jo. Takže až to zase budou o Vánocích dávat, jak tam ty spermie se předhánějí, tak tomu nevěřte, prosím vás. Další představa je, že ty spermie tam jsou vlastně jako horda spermií na vajíčku a tohle to všechno. To je tahle ta fotka. Takhle to vypadá. K tomu vajíčku se dostanou jednotlivý spermie, často 1, 2 nebo 3. Žádná horda. Tohle to je z umělého oplození, kde my tomu to vajíčko předhodíme hordě spermií opravdu a oni se tam takhle nalepějí, ale to je naprosto abnormální, to si ještě ukážeme za chvilku. Jo. Takže zase, ve chvíli, kdy tam dojde jedna spermie, tak je tam obrovská selekce. Představme si, že tam původně, nebo na začátku, jsou stovky milionů spermií. Zhruba 1 z milionu se dostane do vejcovodu. To znamená, tam už jsou jich jenom stovky. A z těch teda jenom každá desátá je schopná vyhledat vajíčko a jen některý jsou schopní proniknout do toho vajíčka a jenom jedna jediná spermie ho oplodní. Žádný, že 2 spermie oplodňují a vznikají z toho dvojčata, jak říkají medici s velkou oblibou. Není to pravda, jo? Další omyl. Takže teď jsme si vysvětlili, že máme jedno vajíčko, k němu se nějakým způsobem doplíží 1 spermie a musí se najít. To je asi jako kdybyste si dali vy spicha v Praze. Jo? Když si dáte pod koněm, tak se najdete. Ale jestli si to dáte v Praze, tak je to ztracený. Představte si, že třeba u prasnice ta spermie musí urazit vzdálenost, která je 1,40 m. Pro tu spermii je to přesně tolik, co pro nás maraton. Ty nejlepší černoši to běhají 2 hodiny a něco málo, že jo? Spermie za 30 minut, ale ten vejcovod, v kterým se mají potkat potom ty jednotlivé buňky, tak to je pro ně obrovský prostor. To se nemůže, kdyby se to nechalo náhodě, tak tady nejsme nikdo z nás, vůbec. Jo. Takže jak oni se najdou? Oni si dávají, nebo ta spermie skutečně má vyhledávací strategii. To znamená, tím vejcovodem teče takzvaná oviduktální tekutina, sekret těch buněk. Takže ta spermie nejdřív jde proti proudu. No ale kdyby šla proti proudu, tak proběhne vejcovodem, vyběhne druhou stranu nálevkou ven, je v pánevní dutině a v oplození žádný. Že? Takže to dost dobře nejde. Takže ta spermie musí zjistit, kde má zabrzdit, kde vlastně míjí to vajíčko. To je zařízený tak, že v tom místě je ten vejcovod teplejší. Není to tím, že by v tomhletom místě se ten vejcovod ohříval, ale je to tím, že pod tím vajíčkem se ten vejcovod ochladí. Takže mezi začátkem vejcovodu a tím místem, kde je vajíčko, tak třeba u králíka je rozdíl 1,5 °C.
u prasete 7/10, poloviční. Kolik je to u člověka, nevíme, zatím to nikdo nezměřil. Jo? A ta spermie je schopná na 1 mm zjistit tepelný rozdíl 0,1 stupně Celsia. Ona furt průběžně měří teplotu a jede to, jako když si malí děti hrajou, přihořívá, přihořívá, hoří. Jo? To znamená, když je pořád teplejc a teplejc a teplejc, tak ta spermie ví, že je to dobře. Ve chvíli, kdy se dostane na úroveň toho vajíčka, tak dál už by zase bylo chladnějc. Tak to už je ta situace, kdy ty děti říkají zima, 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 tak se musí vrátit. A teďka ale to vajíčko je někde v blízkosti, ale podle toho teplotního gradientu, teplotního spádu už to nenajde. Tak musí přejít na chemické navádění. To vajíčko vylučuje, ty buňky, které jsou kolem něj, vylučují různé látky. Je jich určitě celá spousta, my víme, že jedna z nich je hormon progesteron. A čím blíž k vajíčku, tím je té látky samozřejmě víc, čím je to dál, tak je to víc naředěný. Takže ta spermie jde proti koncentraci této látky a konečně to vajíčko najde a může ho oplodnit. Takže tohle to jsou věci, které víme, pak jsou tam věci, kterým nerozumíme. Víme, že třeba spermie má stejný povrchový receptory, jako máme na jazyku v chuťových buňkách, kterýma chutnáme, kterým nám chutná sladký, anebo taková ta čínská polívka, že jo, to, ten glutamát, ta chuť umami. Jestli těm spermím něco chutná sladce nebo po umami na tom vajíčku, netušíme. Jo. Jednu chvíli to vypadalo, že ty spermie možná i čichají, protože mají čichový receptory na povrchu, ale pak se ukázalo, že to jsou jenom takové antény bez toho anténního svodu a bez televize, takže sice tam je nějaký příjem signálu, ale spermia to není schopná zareagovat. Jo. Jak je to s těma chuťovými receptorama? Netušíme vůbec. Jo. Tady je další mýtus obrovský, který se učí dokonce na některých věhlasných univerzitách. Karlova zaplať pánbu to není, jo. Ale hned ta druhá za ní, tam už, jo, tam už se to učí. Jo. Takže tady máme jednu špičkovou americkou učebnici, kterou vydali Blackwell Scientifics v Oxfordu. A tady je nesmysl jako vrata. Tady je napsáno, nebo znázorněno, nakresleno, že spermie, než pronikne do toho vajíčka, tak odhodí bičík. Jestli jste se to učili taky, tak to zapomeňte, není to pravda, prosím vás. Není to pravda, není to pravda. Jo? Já to budu opakovat. To se říká proto, že víme, že mitochondrie, které jsou na bázi toho bičíku, otcovský mitochondrie se nepodílejí na mitochondriích dítěte. Víme, že tam jsou jenom mitochondrie od matky, které tam přijdou s vajíčkem. Ale to je zařízený úplně jináč. Já vám to můžu ukázat důkaz. Jo, tady ještě Nislein Felhartová, laureátka Nobelovy ceny 1995 za vývojovou biologii, za tu developmental, to znamená, to je její obor. Jo. Tak napsala skvělou knihu, opravdu výbornou, která se jmenuje Coming to Life. A na straně 17 píše, že spermie odhazuje bičík. Jo. Richard Dawkins to má ve svých knížkách blbě asi 3x. Profesor Sykes, profesor genetiky na Oxfordu, to taky tvrdí mockrát. Takže je to docela rozšířený omyl, který se traduje i mezi biology dokonce. V časopise Nature na jednom schématu, který napsal Coleman, tak tam je to taky blbě teda. A tady je důkaz. Tohle to je snímek oplozeného vajíčka z elektronového mikroskopu. Tohle je cytoplazma vajíčka tady všude. Tohle je vlastně okraj toho vajíčka. Tohle už je hlavička spermie a tohle vážení je kus bičíku. On by dál pokračoval až někam tady pod podlahu, protože je náležitě dlouhý, že jo. Ale jak máte ten úzký tenký řez, tak to nemůžete šmiknout podél celého bičíku. On vám potvora vždycky někde uhne, takže celý tam není. Ale tady jsou ty mitochondrie, o kterých se říká, že musí zůstat venku, jo. Takže tady je vidět, že si je skutečně ta spermie bere sebou, ale oni jsou zničený. Ta buňka, to vajíčko je zlikviduje, takže proto se tam ty mitochondrie zhusta nevyskytujou. Tak. Takže teď se podíváme na to, jak to běží, když je při oplození, když při tom našem vzniku před v mém případě mnoha a mnoha lety, u vás to není tak dávno, ale jak jsem říkal, nikdo si to nepamatuje, jak to vypadá. Takže to oplozené vajíčko má dva takovéhle útvary,
kterým se říká prvojádra. V každém je teda dědičná informace jednoho rodiče. Jsou na to takové poučky, jo, který je který. Tak se říká, že to větší je ze spermie a to menší je z vajíčka. Zároveň se říká, že tady to vajíčko si vydělalo půlku dědičné informace, aby tam mohla přijít ta spermie a zůstal v objem dědičné informace zachovaný. Tak se říká, že to mateřské prvojádro je blíž k tomu pólovnímu tělísku. Takže tady vidíme, že si můžeme hodit korunou. Jo, takhle to je s těma embryologickýma poučkama vesměs. Jo, že prostě všichni přísahají na nějaký pravidlo, nejde toho napsaný v učebnicích a když pak vidíte reál, tak zjistíte, že nic z toho moc neplatí a všechno má svý výjimky. Takže tady takhle to vypadá, tady vlastně už je dáno, co jsme zdědili po rodičích, jo. Už je zaděláno na to, aby se máma s tátou po večerech mohli dohadovat, po kom to dítě je. Takže se podívejme, jak to jede dál. Ta zygota se nějakým způsobem dělí. Zase ukázka toho, jak málo o tom víme. Jo? A je to principiální záležitost vlastně počátku života. Takže byla taková představa, že tady máme červeně se vždycky dělá holčičí, že jo, a modře klučičí dědičná informace od taťky a od mamky. Mamka tady toho půlku ještě vyhazuje na poslední chvíli, když tam vleze spermie, ale tady už je jenom půlka dědičné informace, tady taky, takzvaný haploidní genom. A automaticky se předpokládá, že se to tam dá dohromady, že jo, a teď se to tam začne dělit. Není to tak, vážení. Ta dědičná informace matky a otce se drží oddělená. Vytvoří to vlastně dvě dělící vřetínka. A tyhle ty... Teď jsem tady udělal něco špatně, takže já si to... Ne. Takhle. A ty se musí lehnout vedle sebe. Ty dědičné informace otce a matky, aby se to embryo na konci krásně rozdělilo a byly tam dvě buňky, které mají v obě dvě správnou dědičnou informaci s těma 46 chromozomama, co máme od přírody daný. Tady je ukázka, když si ty dělící vřetínka lehnou špatně, tak vidíte, že tam dojde k průšvihu a že tam jsou potom teda jádra, nebo buňky, které mají více dědičné informace a tohle ty embrya, ty jdou do kytek, ty nemají šanci na správný vývoj. Tak, tady jsme ve dvoubuněčném stádiu, tady vidíme, že to pólový tělísko odchází, to chcípe, to se rozpadá. Zatímco třeba takovej kur domácí, když ta slepice snese vejce, kde je ten zárodek 24 hodin starý, tak ten zárodek kuřecí má 60 000 buněk. To je fofre, jak se to tam dělí. Tak ty savci jsou neuvěřitelně líní už od samého začátku. Jo. Tak za 24 hodin většinou tam máme dvě buňky. Jo. To je všecko, co ten savec zvládne. A teď se ještě říká, jak prochází ta rovina dělení tady, tak zase jsou na to poučky, že vlastně tady by takhle někde měla bývala přijít spermie a kolmo k tomu, jo, a takový, nevěřme tomu všemu, co se všechno říká. Tohle je jeden z klíčových momentů našeho života. To je první velká krize, kterou jsme zvládli ve čtyřech buňkách. Tady nám startuje genom. Do této chvíle všechny naše geny spaly prakticky. A teď se musí ten genom zbudit. Do této chvíle všechny ribonukleové kyseliny, které ten zárodek potřebuje pro produkci proteinů, tak měl od matky. To tam dodalo vajíčko do zásoby, dopředu. A to musí vydržet ty čtyři buňky u člověka, u prasete. Je zajímavý, že ten start genomu je druhově specifický. Myš začíná se startem genomu ve dvou buňkách. Člověk s prasetem, my k tomu praseti máme nejblíž v mnoha ohledech. Ta embryologie je klasická ukázka. Třeba skot, ovce, koza v 8 buňkách, králík až v 16 buňkách. Do 16 buňek musí vystačit s mateřskou porcí ribonukleových kyselin. Když nám tady ten genom nenaskočí, je konec. Absolutní konec. Z toho neexistuje výjimka. To znamená, embryo tohleto musí zvládnout. Jak to nezvládne, hyne. Zastaví se dělení a je po něm. 8 buněk, pořád tam vidíme ty jednotlivé buňky, můžeme si je spočítat, opravdu si na každou můžeme takhle ukázat. Vidíte to, že jsou krásně oddělený. A pak najednou tam máme tohleto, čemu říkáme morula. Jo? Dochází k procesu, který embryologové označují jako kompakce.
Je to proces, kdy se ty buňky velmi těsně propojí, vytvoří se mezibuněční spoje a najednou ty volné prostory, které tam mezi buňkama byly, jsou pryč. A důležitý moment tohohle toho procesu je, že tady máme vlastně dva typy buněk podle toho, jak jsou umístěny v tom embryu. Jedny jsou na povrchu a komunikují jednak s buňkama, které jsou uvnitř, a jednak s vnějším prostředím. A pak jsou tam ty buňky, které jsou obklopené jinýma buňkama a s vnějším prostředím přímý kontakt nemají. Tak ty, co jsou uprostřed, tak z těch bude to budoucí embryo, z těch bude ten plod, z těch bude ten člověk. Ty, co jsou venku, tak ty tíhnou k tomu, aby tvořili plodový obaly. Už tady máme pomaličku rozděleno, rozhoduje se o tom, co bude co. Tu kompakci, až bude zítra maminka nebo babička, až budou pít z buchty, jo, tak si to můžete zopakovat, protože když to tam babička nasází, tak tam jsou volné mezibuchtové prostory, že jo, přeji, jako byly mezibuněčné prostory. A když to babička vytáhne z toho z té trouby, tak najednou došlo ke kompakci buchet na pekáči, že jo. Mezibuchtový prostory jsou pryč. A ještě tam máte ty dvě populace, jo. To jsou ty krajoví, kdo to má rád, že jo, s tím opečeným krajem. To jsou tyhle ty okolo. A pak jsou tam ty bez těch opečených krajů a to jsou ty vnitřní, co z nich bude ten budoucí jedinec. Takže zítra u buchet máte opakování. Tady máme tu morulu. Vidíte, že buňky, které se tomu embryu z nějakého důvodu nelíbějí, a to tady říkal před chvilkou pan profesor Černej, že vlastně to embryo má velkou rezervu. Takže když je tam nějaká buňka, která to z nějakého důvodu nezvládla, má špatně dějšou informaci, tak to embryo i takhle vyhodí. Jo, tady prostě odhodí, nechybí mu to, v pohodě. Lepší, než kdyby to tam zůstalo a dělalo to tam nějaký nepořádek. A tady jsme v dalším klíčovém okamžiku. Takže představme si, že tohle má desetinu milimetru. Je to koule, která je najednou dutá, protože začala nasávat vodu zvenku. A začala teda ta voda se tam hromadit a začala ty buňky odtlačovat ke kraji. Takže takhle po kraji máme jednobuněčnou takovou vrstvu. A z toho jako pupík vlastně na jednom místě na tu stěnu přiléhá hrozínek buněk. Ten je tady vidět, my na to koukáme takhle z vršku. A tohle tomu říkáme embryoblast. To jsou buňky, z kterých bude ten budoucí jedinec. Ty umějí všechny buňky dospělého lidského těla, tyhle ty buňky. Když se jim vytvoří vhodné podmínky, krásně udělají od neuronu přes hepatocyty až po bílé krvinky, všecko, co si vzpomenete. Co neumějí, jsou buňky placenty. A od toho mají tady ty druhé buňky, to je ten trofoblast. A ten bude, z toho budou plodový obaly. Zároveň ten trofoblast vylučuje látky, které říkají té matce, tomu jejímu organismu. Hele, mami, tady jsem, já embryo. A připrav se, putuju vejcovodem, přicházím do dělohy a budu potřebovat připravit dokonalý prostředí, abych se tam na tu dělohu, na tu sliznici chytlo a implantovalo a začalo se vyvíjet, protože za chvilku mi dojdou živiny, které přijímám ze svého okolí a budu potřebovat čerpat živiny z těch mateřských tkání. Ta blastocysta se nafukuje, protože ona je pořád od vajíčka zdědila takový velmi pevný glykoproteinový obal, který mu říkáme zona pelucida. A ten ji do této chvíle chránil. Nedovolil tomu embryu, aby se chytilo někde jinde, třeba ve vejcovodu. Vejcovod na to absolutně není dimenzovaný, aby se tam vyvíjelo dítě, že jo. K tomu je dimenzovaná děloha. To znamená, když to embryo přijde do dělohy a vyvine se do tohoto stádia, tak se musí z té zóny pelucidy, z toho ochranného obalu, se musí dostat ven. Takže začne produkovat enzymy, začne ten glykoproteinový obal vlastně trávit zevnitř a zároveň pumpuje dál tu vodu zvenku a rozpíná se. To znamená, tohle embryo může být najednou 3 desetiny milimetrů v průměru, protože se zvětší na trojnásobek. A pak přijde okamžik, jeden z největších výkonů, který jsme za svůj život podali, tak je vážení tohle. To znamená, najednou ten glykoproteinový obal praskne někde. A to embryo z toho takhle vyhřezne. Připomíná to, když budete hustit volejbalový míč a kompresorem a přehustíte to, tak vám ten kožený obal někde praskne. A vyhřezne vám ta gumová duše tou bublinou. Pak to praskne, tady nic nepraská.
Ale to embryo vyleze ven z té zóny pelucidy. Jo? A v té chvíli vlastně se může začít nějakým způsobem tam vázat na tu děložní sliznici. Nějakou dobu se tam toulá takhle bez té zóny pelucidy, takovýhle volný útvar. Ale nakonec si to tam někde sedne. A jak už jsme si říkali, tak to embryo vlastně dopředu posílá chemický zprávy té matce a říká jí, hele mami, přicházím, připrav se. Zároveň z těch chemických zpráv, z těch signálních molekul, ta matka, ta její sliznice, ty buňky, posoudějí kvalitu toho embrya. A je to tak, ne, že když jde nějaký chcípák, tak ta matka se začne snažit, aby chudák, ne, tak to odflákne, prostě přichází špatný embryo, tak ta příprava je halabala. Jenom když jde vysoce kvalitní embryo, tak ta příprava je kompletní, perfektní. To je obrovský problém, protože když se třeba dělá klonování u zvířat, tak tím klonováním vznikají embrya, které mají velmi špatnou kvalitu. Takže nejenom, že to embryo je špatný a jeho vývojový potenciál je mizerný, ale ještě ta matka, která by ho teda měla donosit, že jo, tak ta to odflákne tu přípravu a to embryo nemá šanci se tam vůbec chytit. Proto je ta účinnost klonování tak zoufale nízká. Tak, já bych si teďka dovolil tady na chvilku ukázat, jak to vypadá. Takže teď se dívejte, takhle jsme všichni vypadali. Tohle to je silně zrychlený. Celý to video je týden zhruba, jo? 5-6 dní. A už vidíte, že se to tady krásně dělí. Třeba Ačko je, to je takový krásný embryo, který se snaží. Je tak háčko, je dobrý. Nelekněte se jednu chvíli, se nám to tam zpřehází všecko, protože tam se musí vyměnit médium. Jo? Takže až to začne kompaktovat, já vám řeknu, teď se to zatím jenom dělí, přibývají buňky. Jo? Tak... Pořád jsou tam vidět buňky. Je vidět, že někde s tímto embryo má teda, teď se nám to tam přehodilo a teď tady začíná, pomalu začne kompakce. Jo? Sledujte to, jak se to pomaličku začne slejvat dohromady. Tak, už jsme kompaktní a teď se tam začne vytvářet ta dutina, blastocel. Vidíte, jak pumpuje vodu, už to roste. Tady je ten embryoblast, z kterého bude ten budoucí člověk. Jak to embryo pumpuje, tak občas praskne, že jo, takže jako se zhroutí, skolabuje, ale ono zase dopumpuje, on si to zalepí, tam ty mezibuněční spoje, jo. A dávejte bacha, za chvilku to začne takzvaně hečo, už to leze ven, jo. A už je venku, takže tady je trofoblast, tady je embryoblast. Jo. Tak, takže... Já to když tak zkusím pustit ještě jednou a nebudu vám do toho povídat, ať si to vychutnáme.
Takže byť to vypadá, že to máme v malíku, že to máme pod kontrolou, tak vážení, není to pravda a pořád ještě nevíme všecko. Jo. Já jsem říkal o tom, že je jasný, proč teda se bájí o tom, že spermie odhazují bičík, přičemž každá slušná spermie si bere bič sebou. Dokonce největší spermie v živočišní říši mají Drosophila bifurka. Drosophila bifurka má spermii dlouhou 6 centimetrů, prosím vás, nepřeřekl jsem se centimetrů. To je takhle dlouhá moucha a má takhle dlouhý spermie. Do toho samce se jich tam vejde stovka, jsou tam namotaný prostě a většinu toho biče si ta spermie do toho malého vajíčka drozofily zatáhne sebou. Takže živočichové, který odhazují bičík, jsou naprostou výjimkou. Mezi savci je to křečík sibiřský třeba, který má extrémně dlouhý bič na savce, asi dvakrát delší než normální spermie. A ten občas si ho veme teda sebou, jakoby zapomene, ale to vajíčko to vyhodí ven. Ale jinak u všech ostatních savců a u všech ostatních živočichů odhazování bičíku je naprostá výjimka. Dělají to, myslím, nerejitky ještě a takovýhle exotický ty. Takže tím je vysvětlený, proč tam ty mitochondrie nemůžou bejt nebo nebejvají. Ale teď se ukazuje, že oni tam někdy bejvají. Že skutečně můžete zdědit mitochondrie po tátovi. Jo? Tady je rodokmen jedné americké rodiny, kde vidíte, že třeba tady má tatík má žlutý mitochondrie, máti má modrý a tyhle ty tři děti ze čtyř zdědili i taťkovi mitochondrie. Jo? Tahle ta holka ne, z nějakého důvodu, ta má jenom mamámini. Proč k tomu tady u těch došlo a u těch ne? Zajímavý je, že i tenhle ten potomek tohohle toho chlapíka, že jo, týhletý dámy, která přišla do rodiny, se přivdala, tak zase dědí vlastně mitochondrie po obou dvou rodičích a její potomci zase dědí mitochondrie smíchaný, tentokrát vlastně kompletně tady po tomhletom a po té svý matce. Takže proč to takhle je občas? Oni našli asi 6 rodin, našli, kde prostě to neplatí, jo. Ten mechanismus ničení těch otcovských mitochondrií není univerzální. Ukazuje se, že třeba když budete mít mezi druhého hybrida, když budete třeba křížit skot s gaurem, s divokým turem, tak tam není schopný vajíčko skotu zničit mitochondrie, který si přinese spermie gaura sebou. To znamená, ty mitochondrie tam zůstanou. Takže nevíme. To bylo publikované loni koncem roku a je to velký šok a teďka dokonce nějaké obvinění, že to tam asi někde popletli v laboratoři, se jim tam něco pomíchalo, ale myslím si, že ne teda. Jo. Tady máme zase, to je myslím už z letoška, v Austrálii se narodili jednovaječný dvojčata, ale je to kluk s holkou. Což vypadá divně, že jo. No. Tak jak se na to přišlo? Tak udělali první vyšetření ultrazvukem a zjistili, že jsou tam dvojčata a že mají společný chorion, což je typický pro jednovaječný dvojčata. A když se narodil kluk s holkou, tak to byla docela záhada, protože jednovaječný dvojčata vznikají tak, že se jedno embryo rozdělí na dvě půlky. A měli by mít totožnou dědičnou informaci, nebo téměř totožnou dědičnou informaci. Jo. Tady určitě nemají. Jo. Takže se ukázalo, že vajíčko bylo oplozené dvěma spermiema, což je v drtivé většině případů fatální průšvih a nikdy z toho života schopný embryo není. Ale tady došlo k tomu, že tohleto špatný embryo s naprosto chybnou konstelací dědičné informace, s chybnou konstelací chromozomů, tam je 3x23 chromozomů, jak to chcete dělit na půlky, že jo, když se to dělí, to nejde, to je na licho prostě. Ten počet celkový. To embryo si s tím nějak poradilo. A ještě jak tam vlezly ty dvě spermie, tak jedna měla pohlavní chromozom X a druhá Y. Takže z toho jednoho zárodku potom teda, jo, mají dvě, v oplození došlo jednoho vajíčka dvěma různými spermiemi a proto můžou mít ty dvojčata. Jak si toto embryo opravilo, tu dědičnou informaci, nevíme, netušíme. Další šílený proces, kterým jsme všichni prošli. Takže když máte ty 4 buňky a aktivují se vám tam geny, které tam mají být, tak asi víte, že v dědičné informaci máme takzvané endogenní retroviry. To jsou dědičná informace virů, která je tam natvrdo zakopírovaná, která v řadě případů je tam 100 000 nebo i miliony, nebo někdy i 100 milionů let.
Některé tyhle ty dědičné informace jsou kompletní, to znamená, dá se podle toho vyrobit kompletní virus. Taky některé autoimunitní choroby třeba jsou připisované tomu, že se tam někomu probudí ta dědičná informace toho viru, ty viry se tam začnou vyrábět, imunitní systém si toho všimne, zblázní se a spustí autoimunitní reakci. Tak ve čtyřech buňkách se nám tam probudí dědičná informace jednoho tohodle toho viru a z toho embrya lezou viry na všechny strany. Proč? K čemu? Kdyby nelezli, je to špatně? Nevíme. Je to takový spekulace, že tyhle viry obalejí to embryo zvenku a nedovolí, aby tam vlezly jiný viry, které by byly ještě horší. Jo. Tady je ukázka toho, že opravdu tam ty viry jsou. Jo. Tady je vidět do té dutiny, té blastocysty, kterou jsme tam viděli, tak tady z těch buněk leze virová částice. Netušíme vůbec. Jo. Takže nevíme, co se tam děje v řadě případů. V řadě případů si myslíme, že víme a krutě se pletem. To je naprosto normální, ale zasahujeme. Takže dneska existuje odvětví medicíny, kterýmu říkáme asistovaná reprodukce. A je to obrovský biznis, frčí to. A je to biznis, který je starý asi 40 let. A za tu dobu se tímhletím biznisem, tímhletím oplozením ve zkumavce takzvaným, narodilo na světě více jak 8 milionů lidí. Takže je jasný, že to frčí a dneska v této republice každý 30. dítě se rodí po asistované reprodukci. V některých zemích je to každý 20. dítě. A v Dánsku je to, myslím, 8% dokonce. Jo? Dánové jsou na tom úplně příšerně. Hlavně chlapi mají špatný spermie. Takže my se přestáváme rozmnožovat pomalu, ale jistě. A začínáme teda, protože ty děti vesměs ty lidi nakonec chtějí, tak ten život lidský je takovej, že na začátku v tom věku mladším si říkáme hlavně, aby jsme neotěhotněli. Pak se dostanete do věku, kdy si říkáte, no, tak když to přijde, tak to přijde, nic se neděje. A pak ale může nastat situace, kdy si ty lidi říkají, kéž by jsme otěhotněli a ono to nejde. Takže to jsou svízelné situace a v té chvíli, kdy si ty lidi to dítě přejou, tak by prodali poslední košily, aby ho měli. A na tom je ten biznis s tou asistovanou reprodukcí založený. Protože to vůbec není laciná záležitost. Jestli si myslíte, že třeba v takové subsaharské Africe s plodností problémy nejsou a vycházíte z průměrného údaje, že průměrná africká rodina v subsaharské Africe má 5 až 6 dětí, tak věřte, že neplodnost je tam 40%. Ale ti, co ještě jsou plodní, ti to doženou, že jo, potom. Zatímco u nás nevíme, proč je ta neplodnost tak vysoká, v Africe to víme, jsou to zhusta nedoléčený nebo špatně léčený pohlavní choroby. Jo, kapavka, syfilis. Takže Robert Edwards s Patrickem Steeptoem někdy v těch 70. letech začali vymýšlet, že budou oplozovat ve zkumavce. Původně to bylo udělané pro ženy, kterým po zánětu vejcovodů měly ty vejcovody neprůchodný. My si tam ukazovali, z jedné strany jde vajíčko, z druhé strany jde spermie, teď je tam bariéra, přes kterou ty buňky neprolezou. Tak ten Steeptoe s tím Edwardsem říkali, jasně, vememe ty vajíčka od té matky, vememe ty spermie od toho otce, oplodníme to v laboratoři, taková objížďka kolem toho ucpaného vejcovodu, že jo, a vrátíme to do té dělohy z druhé strany a bude to v pořádku. Takže Edward za to dostal Nobelovu cenu v roce 2010. Steeptoe ne, protože ten umřel a Nobelova cena se neuděluje posmrtně. Že jo? A první dítě ze zkumavky se narodilo 25.7.78. Takže takhle vypadala Luisa Brownová, když se narodila. Ta fotka, která je s nízkým rozlišením, takhle byla na titulních stránkách. A tohle je, když jí bylo 35. Takže vidíte, že se jí daří, že jo? Rozhodně nestrádá teda Luisa. Zajímavý je, že ona už má teďka svý vlastní děti bez asistované reprodukce. Není nejmladší matkou, která se narodila po in vitro oplození, protože má ještě mladší ségru a ta přišla do jiného stavu v 15. Takže ta drží ten primát. Takže asistovaná reprodukce je řešení asi pro 30% párů, který s tím ty problémy mají. Takže
ta úspěšnost je kolem 1/3. Jo, takový ty propagační webové stránky, které říkají, od nás si každý to dítě odveze. Neodveze. Bohužel neodveze. Je to tak. Takže tady máme to klasické oplození in vitro, z kterého jsem tam promítal tu fotku, kdy to vajíčko je obalený těma spermiema, že jo. Tak to je opravdu, že se veme od té matky dozrálý vajíčko. Od tatíka se vemou spermie, pokud je má. Dneska půlka těch problémů, které jsou, tak je proto, že chlapi mají špatný spermie, že jo. Smíchá se to, strčí se to v laboratoři do termostatu, který má teplotu lidského těla, počká se do druhého dne, tam se koukne, jestli se to oplodnilo nebo ne, jestli jsou tam ty dvě prvojádra, které jsme si ukazovali na té zygotě, a pak se to kultivuje dál. A ta matka, aby to dozrálý vajíčko měla, tak prochází docela drsnou hormonální kůrou. Jo? Tady to je v celku jedno, co tady je, ten slide tady mám hlavně kvůli tomuhle tomu. Tyhle ty injekční stříkačky ukazují každou dávku hormonů, která ta matka, než na konci má ty dozrálý vajíčka, tak dostane. Tady vidíte, co to je za záhul na ten lidský organismus. To znamená, pokud budete číst někde inzerát, že za 20-30 tisíc můžete se nechat nastimulovat a darovat vajíčka pro asistovanou reprodukci, tak to často vás neupozorní na to, že projdete tímhletím. Tak, teď jsem to úplně zhasnul, že jo? Ne. Teď jsem tady zmačknul něco úplně špatně. A, dobrý. Skvělý. Ne, to jdu nahoru, tak. Já se omlouvám. Takže to vám zapomenou říct, že tímhletím si projdete a že to je... Ty vedlejší účinky můžou být i nebezpečný, protože tam je třeba zvýšený riziko tvorby trombů a vzniku trombozy. To znamená, když se vám chytí sražená krev v mozku nebo někde jinde, tak se na to dá umřít. Je to vzácný, ale je to tak. Tak, takhle vypadají ovária, které jsou stimulované. To je po sonografické kontrole. Tady je vždycky každý ten... Tenhle ten černý kulička, to je folikul, v kterém uvnitř je to vajíčko, který tam zraje. Každá ta žena je jiná, to znamená, stejná dávka hormonů nemusí vyvolat stejnou odezvu. Co je pro někoho málo, je pro někoho příliš a může tam dojít dokonce k něčemu, čemu se říká hyperstimulace, což pak znamená, že ta žena může být na hodně dlouho vyřazená z reprodukčních problémů nebo z reprodukce jako takových. Tak. Pak se to odebere, to znamená, půjčká se, to vajíčko by pomalu se uvolnilo, ovulovalo by a šlo by do té nálevky vejcovodu, na to se nečeká. Těsně před tím, to mají ty doktoři zmáknutý, tak tady je vidět, tohle to je konec jehly, kterou se napíchne přes poševní stěnu, se napíchne folikul a odsaje se s tou tekutinou i s tím vajíčkem, to pak dostane ten embryolog pod lupu, že jo, pod mikroskop a hledá tam ty vajíčka. Tak, a pak se teda ty zárodky se kultivují. Hodně dlouho se kultivovalo do těch 4 buněk. Jo, říkalo se, ať je to co nejdřív zpátky v té mamině, tam je tomu nejlíp a tohle. Jenomže 4 buňky, to je to klíčový stádium, o kterém jsme se bavili. To znamená, vy nevíte, když přenášíte 4buněčný embryo, nevíte, jestli se bude vyvíjet dál nebo ne. Takže dneska se většinou to embryo kultivuje 5-6 dní do stádia blastocysty, trofoblast, embryoblast, že jo. A tam už víte, že to teda zvládlo 4 buňky, zvládlo to kompakci, zvládlo tou tvorbu embryoblastu, trofoblastu a už to jede. Takže nádhera. Takže pak se to přenese matce a čeká se těch 9 měsíců, až se narodí dítě. Občas můžete vajíčko předhodit hordě spermií a ono nic. Spermie jsou prostě špatný a nevlezou tam. Takže hodně dlouho se zkoušelo, protože to vajíčko je pořád obalený tou zónou pelucidou, což jsme si říkali, že je velmi pevný materiál. A pro tu spermii nemusí být úplně jednoduchý se tady přes tu zónu pelucidu propracovat. Ta spermie na to má speciální enzymatický aparát, takzvaným akrozomu, což je v podstatě výbava žíravin, který proleptají cestu, prožerou cestu přes tu zónu pelucidu. Takže se dělalo to, že se těm spermím to usnadnilo a píchali se tady do tohoto prostoru mezi vajíčkem a tou zónou pelucidou. A jednou se v Belgii jednomu laborantovi smekla ruka při tom.
a píchnul to do toho vajíčka. Tohle to nemůžete samozřejmě dělat, kdybyste drželi tu jehlu v ruce. Jo? Jestli, tak já už netrpím iluzí, mě už se ty ruce klepou. Jo? Vy možná trpíte iluzí, že se vám neklepou, ale pokud vemete do prstů jemnou kapiláru a budete se mět trefit do objektu, který v průměru měří desetinu milimetrů, tak se netrefíte, protože ten třas tam skutečně je. Takže vy potřebujete mikroskop, abyste to vůbec viděli, a pak potřebujete zařízení, který váš jemný pohyb přenesou ještě na jemnější pohyby, ale přitom odfiltrují ten třas. A to jsou takzvaný mikromanipulátory, ty máme tady. A pak tam ještě je potřeba, abyste tam mohli nasávat a zase vytlačovat v obsah těch kapilár. Tady je dutá kapilára s ostrou špičkou, tady je tupá kapilára široká s tupou špičkou. Takže tady, když vytvoříte potlak, tady, když budete nasávat, tak přicucnete to vajíčko za tu pevnou zónu pelucidu, toto vajíčko krásně vydrží a už ho držíte a můžete mu ubližovat, protože vám nemůže uhnout. A z druhé strany tam do toho strčíte nebo vpíchnete tu ostrou kapiláru, tak na tohle to potřebujete zase teda nějakým způsobem mít zařízení, které jsou schopné vytlačit nebo nasát pikolitrový objemy. Neuvěřitelně malý. To jsou mikroinjektory. To jsou zase speciální zařízení. Celá tahle sranda stojí několik milionů. A takže je možný potom do té kapiláry nasát spermii jednu. To říkají ty embryologové, kteří to dělají. Říkají, tyhle, to na to koukáš. Teď tam vidíš 10 spermí, tak se tak sotva klepou, že jo? A teď si řekneš, mám vzít tuhle, nebo tuhle tu, nebo tamhle tu, jo? Říkali, někdy je takový fofr, že nad tím nepřemýšlíš, ale někdy, že to je zvláštní pocit. Takže tady je vidět, tady je hlavička spermie. Ta spermie už je vytlačovaná ven, takže tímhle způsobem se tam dostane. Takhle nahrubo prostě, to je v podstatě znásilnění toho vajíčka, jo? A ono se to vyvíjí. Což se stalo i tomu belgickému laborantovi, že druhý den zjistil, že se to vyvíjí, jak to musel přiznat šéfovi. A takhle vznikla technika intracytoplazmatický injekce spermie do vajíčka. Jo. Což lékaři, kteří dělají asistovanou reprodukci, jsou velmi neradi, když se jim to připomíná, tohle story. Takže teď se můžeme podívat, jaký je rozdíl mezi přirozeným a umělým oplodněním u člověka. Takhle to běží v přírodě. Vajíčko, tohleto modrý, to je zóna pelucida. Tady jsou ještě kumulární buňky, to je nějakých 40-60 tisíc buněk, který to obklopují a který tomu vytvářejí vhodný prostředí. A do toho vleze ta jedna spermie, o který jsme si říkali, že se tam proti proudu a za teplem a za chemickým signálem prostě dokodrcala. Ta se nejdřív prožere těma buňkama, který mají flusoidní konzistenci, to se nedá jinak slušně nazvat, jo? To je hnus něco, to se táhne prostě šíleným způsobem. Takže tím se musí prodrat, musí se proleptat přes zónu pelucidu, tady, vleze dovnitř s bičíkem způsobně, hezky vidíte to tam, jak je to tady správně namalovaný, bič tam zůstane a tady už se pak vytvoří ty prvojádra a už je to oplozený. Když to dáte na klasické oplození, tak jak jsem říkal, vajíčko předhodíte hordě spermií, vidíte, co jich tam je. Jejich účinkem okamžitě nebo velmi rychle opadají ty buňky, takže pak je to vajíčko skutečně obalený spermiem a to jsou ty fotky, co vidíte, jo, co vám říkají, že takhle vypadá oplození. Nevypadá, jo, jenom v té zkumavce. A nakonec jedna tam vleze. Tam je to udělané tak, že ta spermie je první, která tam vleze, tak za sebou vlastně přibouchne dvířka, aby tam další už nemohli vlíst. To znamená, spustí tam procesy, které nedovolují dalším spermím průnik. Jo. Občas se to stejně stane, jak jsme si ukázali v tom prapodivném případu těch australských dvojčat. Že jo. No a jedna tam je, vleze zase s bičíkem, prvojádra, všechno krásný. A tady je to oplození tím ICSem se říká, ICS, intracytoplasmic sperm injection, takže v hantýrce těch embryologů se říká ixovat, jo, dneska jsme celý den ixovali pitlíky pod očima, prostě celý den čuměli do mikroskopu a dělali tam tyhle ty hrozný věci, takže nasaje tu spermii do kapiláry, strčí ji dovnitř, musí mít ty buňky pryč, to by tam na to neviděl, přes ty buňky by vůbec neviděl, kam píchá, že jo, tu spermii, a dá jí tam. Zatímco tady všechny v tomhle případě ty spermie, ten akrozom, tu nálož těch enzymů, který potřebují, aby se dostali dovnitř, tak nechají venku. Bič berou dovnitř, ale akrozom nechávají venku. Tak tady
my to tam píchneme i s tím akrozomem, s tou náloží těch enzymů rozkladných, to tomu embryu vůbec nesvědčí. Ale ono to nějak zkousne, ono se to vyvíjí, ono to funguje, dělá se to. Takže dneska se tam nemusí vůbec dávat spermie. Dneska, když spousta chlap, nebo někteří chlapi nemají spermie, mají tam jenom počáteční vývojový stádia, takzvaný spermatidy, ty můžou být buď takhle podlouhlý, to už trochu připomíná tu spermii, ale nebo jsou takhle kulatý. Ty mají haploidní genom, ty mají jednu sadu chromozomů. A když to tam píchnete, tak je z toho normálně děcko. Rodějí se děti z těch. Takže já zase si dovolím, jestli tady něco nezbortím, tak si dovolím vám ukázat, jak to běží. Teď to nacucnu. To jsou ty spermatidy, tohleto, ty kulatý buňky, jo. Teď ji vytlačí ven, koukejte, jak ji zdeformoval. Původně to byla taková kulička, jo. Teď je to z toho takovýhle protažený cucek, jo. Teď jsme u vajíček. Tady je vidět pólový tělísko, tady. Tohle je kumulární buňka, která mu tam zbyla, kterou ještě teď to nacucne, vidíte. Teď to tady podtlak, tak hezky, aby to... A teďka tady on to zatlačí a tady šup vytáhne, je to tam. Dá si to mezi ty, do kterých už to nacpal a může pokračovat dál. Takže já to pustím ještě jednou bez svých hloupých komentářů. Tady si všimněte, že tam není špička, že jo, na té pipetě. Jak to, že to do toho píchne, když tam není špička? Tadle ten speciální mikroinjektor funguje na bázi příklepové vrtačky. My to nevidíme, to je jenom jemná vibrace. A tím příklepem se to tam zapraví, takže se v podstatě tohle to dá udělat. Že to nemusí být ze špičkou. Tak. Takže dneska můžete vzít mrtvou, naprosto mrtvou spermii, která má jenom neporušenou dědičnou informaci. Píchnete ji tam a ono se to vyvíjí. Takže když se našel ten Etsy, ten pravěký člověk z doby měděný v Edstalském ledovci, tak se spekulovalo o tom, jestli náhodou by v jeho varlatech nemohly zbejt spermie. S neporušenou dědičnou informací. Údajně se hlásili dobrovolnice, kteří byli ochotní mít dítě s Etsym, že jo? 5300 let po tatínkově smrti, by byli pohrobci. Můžu vás uklidnit, že se nenašli Etsyho varlata, jo? Jak ho vyndavali cepínem z toho ledovce, Bůh ví, jak to dopadlo. Jednu chvíli se spekuloval, jestli nebyl kastrovaný, jo? Ale tady je profesor Ryuzo Yanagimachi, který právě tyhle ty injekční techniky ovládá, to je jejich tatínek, jo? Takže pro toho tady máme. Tak. Pan profesor Černý tady mluvil o takzvané předimplantační genetické diagnostice. Abyste mohli udělat předimplantační genetickou diagnostiku, musíte podstoupit in vitro oplození, oplození ve zkumavce. Jinak se na ty embrya nedostanete. To znamená, tihleti lidi by normálně mohli mít děti, ale protože jim hrozí cystická fibróza, Duchennova svalová dystrofie, řada dalších dědičných chorob, tak podstoupějí in vitro oplození, potom teda ty vzniklý embrya, se z nich odeberou buňky, ty se pustějí na genetickou analýzu a vyberou se jenom buňky nebo embrya, o kterých víme, že je chceme, že třeba nezdědili cystickou fibrozu, nezdědili Fanconiho anémii a tak dále.
Zajímavý je, že třeba někteří neslyšící, kteří mají tu hluchotu dědičnou, tak 1% amerických neslyšících jsou takzvaní capital D deaf, čili česky neslyšící s velkým N, bychom to asi přeložili. A ti nepovažují to, že neslyší, za defekt, ale za kulturní rys, protože mluví posunkovou řečí, a ti si prosím pěkně přejí, aby při předimplantační genetické diagnostice byly vybraný embrya, který zdědili porušení sluchu, protože je považují za lepší. Takže tady vidíte, že už jenom, a už se dostáváme do té etiky, je to správně nebo to není správně? Ta předimplantační genetická diagnostika dokáže ještě něco navíc, než jenom, že zabrání vzniku dědičního onemocnění. Příklad rodina Nešovic. Takže Nešovi netušili, že každý z nich nese vlohu pro takzvanou Fanconiho anémii, což je dědičný onemocnění, který, když zdědí to dítě od obou dvou rodičů, má narušený imunitní systém, narušenou krvetvorbu a jediná šance je, že dostane transplantaci kostní dřeně. Pokud pro něj není vhodný dárce, tak 10 let a víc většinou ne. Takže ti Nešovi byli z toho nešťastní, protože měli moly, ta měla Fanconiho anémii, vhodný dárce pro ní nebyl. Chtěli další dítě, ale báli se, že znova budou mít dítě s Fanconiho anémií. Takže podstoupili předimplantační genetickou diagnostiku, zkoušelo se to, buď to tam nebyly embrya, z kterých by se narodilo zdravý dítě, nebo tam byly, přenesli je paní Nešovi a ona nevotěhotněla. A pak, když se teda to zase znova zkoušelo, tak oni říkali, víte, kromě toho, že můžeme vybrat embryo, který by bylo zdravý, který by nezdědilo Fanconiho anémii, tak můžeme vybrat embryo, pokud tam takový bude. Když se z něj narodí dítě, bude vhodnej dárce krvetvorných buněk pro tu moly. Chcete to nebo ne? Kejvli na to a narodil se Adam Nash. Takže Adam Nash je chlapec, jehož pupečníková krev zachránila život jeho ségře. Není to nic novýho, to se stalo v roce 2000. Na nový rok 2000 byla Nešová, Molly Nešová z nemocnice doma zachráněna. A je zajímavý, jak na to reagovali třeba Britové. Britové řekli, v životě to nepovolíme, tohleto. Protože Adam Nash přišel na svět jako lék pro svoji sestru. A tady se drží vlastně jakási kantovská doktrína, která říká, že člověk by měl přijít na svět proto, aby naplnil svůj vlastní osud. Ne, aby plnil něčí účel. Včetně toho, že bude lékem pro někoho jiného. Takže to trvalo 5 let, než lidi, kteří byli v podobné situaci ve Velké Británii, si vysoudili, že se tohle to provedlo i v Británii a byly takhle zachráněny další děti. Je to správně nebo to není správně? Počít dítě za nějakým účelem, ne proto, že ho chcete, aby naplnilo svůj osud. K tomu, abyste to porušili kantovskou doktrínu, nemusíte mít oplození ve zkumavce a předimplantační genetickou diagnostiku. Když se dřív hledali nevěsty a ženichové z těch královských rodů, aby se spřátelili dvě znepřátelené země, když se dávali dohromady dva grunty, aby se zvětšily lány, tak ty děti, které z toho svazku vzešly, byly účelově splozený, aby stvrdili tenhle ten svazek. Zhusta. Takže řekněme si, že ty biotechnologie nám někdy předkládají etický problém a my ho řešíme, přičemž ale stejné problémy nastávají v běžném životě a tam už je nevnímáme. To znamená, je to příležitost vrátit se zpátky a říci, jestli to, co jsme doteďka považovali za normální, skutečně je normální a je to správný. Mrazení pohlavních buněk a embryí. Vy si můžete nechat zmrazit spermie a ty tam můžou být 1000 let a po 1000 letech teoreticky nikdo to neodzkoušel, že jo? Ale budou určitě oplození schopný. Nejstarší embryo, který bylo zmražený a z kterého se narodilo dítě, tak bylo v tom tekutým dusíku přes 20 let. Jo. Takže to všechno jde, ale nese to sebou problémy. V Americe se zjistilo, že bachaři z jedné basy chodí s bandastičkou z práce. A že v té bandastičce nemají kávu nebo něco, ale mají tam tekutý dusík a v tekutým dusíku sperma. A to sperma patří mafiánům, který si kroutějí do životí. A bylo to tak, že manželky těch mafiánů, který byli doma a chtěli mít s taťkou děti,
tak si to zařídili, podmázli ty dozorce, aby tam odnesli soupravu na mražení spermí. Ten taťka v base si tam prostě ty spermie odebral, že jo, zmrazil, strčil do tekutýho dusíku, dal to bachařovi a ten to odnes. Takže se řešil velký problém, jestli když je někdo na doživotí za katrem, jestli to platí i pro jeho spermie, nebo jestli ty smějí z basy ven. Verdikt soudu je, že doživotí platí i pro spermie a nic takového se netrpí. Tohle je pohnutější story, protože si musíme uvědomit, že v zamrazených buňkách zastavíme život. My tam vlastně převedeme nebo zrušíme vodní fázi, všechny biochemické procesy probíhají ve vodní fázi v roztocích a v zamrazený buňce tam prostě tekutá voda není, tak ty procesy neběžejí. Ale okolo ten život běží dál. Takže Natalie Ivancová, Howard Johnson. Chodili spolu, chtěli mít děti, nešlo to, tak šli k lékaři a tam se zjistil velký průšvih. Natalie Ivancová má nádorový onemocnění, který vyžaduje urgentní léčbu, razantní radioterapii, chemoterapii a po tomhle tom zákroku, až se uzdraví, zřejmě nebude moct mít svý vlastní děti, protože její vajíčka na ováriích budou zničený tou léčbou. Takže se rozhodli odložit léčbu, podstoupit asistovanou reprodukci, vznikly embrya, ty se zamrazily, dali se do dusíku a Natalie Ivancová se začala léčit. Vyléčila se a teďka zažádala, aby teda embrya byly rozmražený, aby je přenesli, aby mohla mít svý děti. A problém. Howard Johnson se mezi tím s ní rozešel a oni po něm chtěli, aby podepsal souhlas, že teda můžou embrya implantovat Natalie Ivancový. A Howard Johnson říkal, se slečnou Ivancovou jsem se rozešel, děti s ní mít nechci, takže žádný souhlas nedám. Ta Natalie Ivancová říkala, ale to je jediná šance, jak já můžu mít biologicky svý vlastní děti. Howard Johnson říkal, je mi líto, ale nedám souhlas. Dám to k soudu, dala to k soudu a soud řekl, jasně, chápeme, slečno Ivancová, váš problém, ale skutečně o osudu embrya musí shodně rozhodnout oba dva biologičtí rodiče. Odvolám se k vyšší instanci. Ta Natalie Ivancová se odvolala až k soudu pro lidský práva ve Štrasburku a i ten potvrdil, že bez Howardova souhlasu ty embrya mít nebude. V té době platil v Anglii zákon, že embrya se nesmí skladovat v dusíku díl než 4 roky, pak musí být zničeny. 4 roky utekly, embrya byly zničený a Natalie Ivancová nikdy svoje vlastní děti už mít nebude. Takže tady vidíme, že to jsou ty etické. Pak tady máme sociální kryokonzervaci. Donedávna bylo mražení vajíček experimentální procedura. Dneska už je to víceméně zvládnutý. Takže se objevily dámy, které se rozhodly, že nejdřív udělají tu velkou kariéru a pak na starý kolena si pořídějí rodinu, až už budou mít všecko, že jo, tak pak si pořídějí ty děti. Ale uvědomují si, že třeba mít děti po 40 za prvý se nemusí povíst. A za druhý je tam velký riziko třeba trisomie 21, čili Downova syndromu a tak dále a tak dále. Takže vymysleli, že si nechají třeba v 25 zamrazit ty zdravý vajíčka z toho mladého organismu a pak v 45 si je nechají vlastně oplodnit nějakým spermatem partnera a budou mít teda tu rodinu. Takhle to řeší třeba dneska i děvčata, který třeba v těch 25 nemají partnera, s kterým by ty děti chtěly mít, no tak než je mít s nějakým pobudou, tak je lepší prostě si dát ty vajíčka stranou, že jo. Zajímavý je, že některé velké americké firmy jako firemní benefity přispívají svým zaměstnankyním v tomhletom věku na to, aby si nechali zamrazit vajíčka. Aby pro ně mohli hákovat do těch 40, no a pak, až budou mít za ně mladší náhradu, tak ať si klidně pořídějí rodinu. Že? Je to etický, nebo to není etický? Je to správný, nebo to není správný? V Británii navíc teda prodloužili lhutu na skladování embryí, vajíček a spermií na 10 let, ale ve 20, když si necháte zmrazit vajíčka s tím, že v 45 chcete mít děti, tak je vám těch 10 let málo. Že? Takže se to tam teďka taky řeší.
Můžete, pokud třeba partner nemá spermie, nebo partnerka nemá vajíčka, nebo ani jeden nemáte pohlavní buňky a chcete mít děti, který prostě donosí vaše partnerka, tak si můžete nechat darovat z vajíčka, spermie nebo dokonce embrya. Jsou různý systémy. U nás platí absolutní anonymita dárců. To znamená, ani to dítě, který se narodí, ani ti, kteří ho jako vychovají, že jo, tak se nesmí dozvědět, kdo byli biologičtí rodiči, kdo byli dárci vajíček nebo spermatu. Nesmí se to dozvědět. Je to někde napsaný a ta informace se musí skladovat 25 let. Kdyby tam byl nějaký průšvih, aby se mohlo jít na ty dárce, jestli v rodině neměli dědičnou chorobu nebo něco takového. Ale na jednu stranu je to skvělý pro ty dárce, že jo? Protože jsou z obliga. Ale podívejme se na to ze strany toho dítěte. V podstatě mu upíráme právo poznat svý biologický rodiče. A to už taková sranda není. Vemte si, že se teda začnu vyrůstat a zjistím, že mám, že mi dobře jedou šachy. Mám to po svém otci, který byl ale anonymní dárce spermatu? Těžko říct. Že? Takže v Británii mají systém, kdy sice dárce je anonymní, ale dostáváte k němu takzvané neidentifikující údaje, který vám ho jako trošku přiblížej, aby to nebyl tak úplně tajemný X. Jo? A v jiných zemích je neanonymní dárcovství. To znamená, dárce dává spermie, vajíčka nebo embrya s tím, že když se z toho narodí dítě, tak až bude plnoletý, tak má právo vědět, kdo jsou jeho biologičtí rodiče a může vás navštívit. Jo? S 18-letým odstupem zjistíte, že máte 6 dalších dětí. Takže, ano? Může si ten dárce rozmyslet třeba, jako, že daruje spermie a po 4 letech se rozhodne, jako já už nechci. Jako by sáhněte z toho nabídky. Nejsem si jistý, že tam tak dlouho vydržej, protože... Proč? Protože dárců je neuvěřitelný nedostatek. Protože se tam případu našlo v tom případě, kdy byli spolu a oni dal ty spermie, jestli to nejde tak, jakože on už je dal. Tam byly embrya v tomhle případě, u té Natalie Ivancové. On už ty svoje spermie dal do toho embrya, tak proč? Protože on je biologickým rodičem. On je nedal anonymně. On dal souhlas s tím, že vzniknou embrya, a v té chvíli on je teda oficiálně biologický rodič a má na ně právo. Kdyby je chtěl darovat, tak zase to musí podepsat Natalie Ivancová. Jo? To je anonymita. A ještě si ukážeme, že to s tou anonymitou je dost složitý. Jo? Takže 15-letý Brit se od mámy dozvěděl, že jeho tatík je anonymní dárce spermatu. No tak si ho našel. Pomocí neidentifikujících údajů. Protože neidentifikující údaje bylo, že jeho tatík vyštudoval určitou univerzitu a že se v jistých letech narodil v jednom velkém britském městě. Tak ten kluk si nechal udělat genetický testy na Y-chromozom. Což vám udělá za nějaký peníze prostě soukromá firma, uděláte si stěr bukální sliznice, pošlete to tam a oni vám udělají profil Y-chromozomu. Ten se dá vyvěsit na speciální webové stránky, ty používají většinou lidi, kteří sestavují si rodokmeny. Jo, on se proklube rodokmenem někam do 17. století, tam uvízne, tak si nechá udělat Y-chromozom a vyvěsí ho tam a hledá někoho, kdo má stejný nebo hodně podobný. Protože asi mají někde dál společného předka mužského, po kterým ten Y-chromozom oba dva zdědili. Takže když to dají dohromady, tak se zase prokopou nějakou generaci dál a mají košatější rodokmen a jsou hrozně šťastní z toho, že jo. Tenhle ten kluk to tam vyvěsil a čekal, až se mu vozvou lidi s velmi podobným Y-chromozomem. Vozvali se mu dva. A co bylo zajímavé, oba dva měli téměř stejný příjmení, který v Británii není úplně běžný. Nikde není napsáno, co to je za příjmení, takže v češtině bychom to mohli říct, že jeden byl Katrnožka a druhý byl Kadrnožka. Ano? Takhle asi nějak. A všimněte si, že u nás, v našem kulturním okruhu, se Y-chromozom dědí s příjmením. Když pan Novák má malýho Nováka, tak mu dává nejenom příjmení Novák, ale i svůj Y-chromozom. Takže po té mužské linii se dědí Y-chromozom s příjmením.
Není to tak třeba na Islandu, že jo, kde jste teda, když váš otec je Johan, tak vy jste Johansson, a když jste jeho dcera, tak jste Johansdottir, že jo, a tam je to složitý. V Japonsku taky ne, tam byly ty příjmení podle profesí, pokud jste nebyli samuraj, tam by to taky nešlo. Ale tady jo, v Evropě to jde. Ten kluk se domyslel, že teda, když on má s těma dvouma chlapíkama stejný, skoro stejný Y chromozom, tak bude ten jeho fotřík mít asi podobný příjmení jako oni. Takže si zadal výpis z absolventů té univerzity z těch daných let, z matriky narození těch zase kluků v tom městě, a teď tam hledal příjmení, který by se podobalo těm dvěma a bylo na obou dvou seznamech. Takový příjmení tam bylo jedno jediný a to byl jeho biologický otec. U holky by to nešlo, že jo, nemá Y chromozom, ale vidíte, že jak je pokrok vědy, těžko říct. Námezní matky, prosím. Je u nás porušitá alovinitální strany dárce. Ve chvíli, když jste k dárce a darujete teda sperma, tak vančko, je možný, že třeba uvede, že nebo že je klidně, můžete potom, jak potom kontaktovat, ať u nás... Ne, není to, jestli je možná, možný je jako u nás neanonymní dárcovství, ne. A velmi se tomu kliniky bránějí. Protože se ví ze zahraničí, že když se přešlo od anonymního dárcovství k neanonymnímu, okamžitě poklesl počet dárců ochotných darovat. Ale že by vám to třeba obojit? Ne. Máme jenom anonymní, přísně anonymní prostě a není z toho výjimka. Jo? Námezní matky, když ta žena nechce, protože by si zkazila figuru těhotenstvím třeba, nebo nemůže donosit embryo, tak si může najmout jinou ženu, která to za ní donosí. V některých zemích je to legislativně upravený, v Kalifornii je to normální, u nás to upravený není, ale děje se to. Jo? Říká se, že teda se za to platí 200-300 tisíc a další benefity a tak dále a tak dále. Je to velmi složitá záležitost. Samozřejmě, že všichni znáte z těch filmů takový ty případy, kdy ona porodí to dítě a teď se od něj nemůže odloučit a nechce ho dát a soudí se o něj. Ty nejsou tak častý. Ale v České republice se stal případ, kdy epileptička, která brala antiepileptika, neuvedla, že je bere a nechala se najmout na donošení embrya, protože užívala tyhle ty léky, tak to dítě se rodilo těžce postižený a nechtěla ho ani ta námezní matka, ani biologický rodiče. Skončilo v ústavu. To jsou velmi složitý věci, které jsou eticky velmi problematické. Byly snahy u nás to jako legislativně nějak ošetřit, neprošlo to v parlamentu a zůstává to v podstatě šedá zóna. Teď jsme u té editace, pan profesor Černý to tady vysvětlil, co ten Jiang Kuihe, co tam udělal v té Číně, že jo? Takže my se na to podíváme, on tam vnesl společně ze spermí ten CRISPR, což je speciální nástroj vynikající, který je schopný tam udělat cílený zásah do dědičné informace, narušil teda ten gen CCR5 a v domnění, že teda vyvolá odolnost k viru HIV. Udělal to tak šíleně ten Číňan, že hůř už to udělat nešlo. Jo, po biologické stránce to tady vysvětloval profesor Černý, co tam bylo špatně. Ale on těm lidem se prokázal papírem, říkal, já to mám od univerzity povolený, od kliniky. Ten papír byl falešný, ten byl padělaný. Těm lidem neřekl, že těm dětem bude upravovat dědičnou informaci, těm řekl, že vyvíjí novou vakcínu proti HIV například. Jo? A věděl, že od roku 2003 tohle je v Číně zakázaný. Čína není takovej divoký východ, jak jim tady většinou předpokládáme, protože třeba Amerika tenhle ten zákon nemá, Čína ho má. Takže teď, jak to říkal profesor Černý, nevíme, co je s Jiang Kuihe, ale proběhlo vyšetřování a agentura Nová Čína vydala zprávu oficiální o průběhu vyšetřování, kde je konstatováno, že Jiang Kuihe porušil zákony a to proto, aby pro slávu a pro hmotný zisk. A tohle je průšvih, protože na něj se vztahují protikorupční čínský paragrafy a tam je až trest smrti. Jiang Kuihe může skončit, podle některých právníků, může skončit jako trestem smrti. Tam je zajímavá ještě věc, já jsem rád, že to
pan profesor Černý neříkal tady, takže mi to nevyfouknul, tam je možnost, že ty děti budou chytřejší. Protože se ukazuje, že kdo má porušený gen CCR5, a tady se někdo ptal, jestli je ten gen zbytečný, jo? On je možná lepší, lepší ho nemít prostě. Lidi, kteří mají tu delta 32 mutaci, to je ta, co je rozšířená v té severní Evropě nejvíc, že jo, tak evidentně se líp zotavují z mozkových příhod cévních. A je to tím, že mají vyšší neuroplasticitu mozku. To znamená, ten mozek neregeneruje, ale ty nervové obvody si najdou v objížďku okolo toho poškozeného místa a ty nahradějí vlastně tu ztracenou funkci. Jo? Takže když myším vyblokujete jenom jeden gen pro CCR5, tak mají lepší paměť. Víc si pamatujou, lepší prostorovou orientaci. Takže možná ty holky budou ještě chytřejší. Těžko říct. Takže my prožíváme genetickou revoluci. Opravdu, že jo. Spousta lidí tomu to odmítá, nevěří, prostě říká, že to je hysterie. Není to tak, prostě zažíváme revoluční dobu, protože poprvé je lidstvo schopné vzít do ruky svoji dědičnou informaci a cíleně ji měnit. A to tak, že se to bude dědit na další pokolení. To tady nikdy nebylo. A já jsem přesvědčený, že to bude. Oni jsou snahy to zastavit, ale ty už tady historicky byly. Před druhou světovou válkou jistý Leo Szilárd, který ukázal, že běží, jak běží řetězová reakce v uranu, tak říkal, když se domluvím s 16 lidma na světě, tak zabráním vzniku atomové bomby. Víte, Hiroshima Nagasaki, jasný důkaz toho, že to Szilárd nezvládnul. Jo? V polovině 70. let Baltimore, Polberg a další lidi si uvědomili, že jsme schopní manipulovat s dědičnou informací a svolali do Asilomaru konferenci, která měla vlastně říct, zastavme to, než budeme si jistí, že nemůžeme napáchat nevratné škody. Běželo to dál. Když ten Edwards před 40 lety dělal první děti ze skumavky, tak třeba James Watson, který tenkrát byl s ním v Cambridge, tak když ten Edwards přišel do té místnosti na čaj a na sušenky, že jo, o pátý, tak Watson odcházel, protože říkal, s člověkem, který tohle to dělá jako výzkumný program, já v jedné místnosti nemůžu být. To znamená obrovský snahy to zastavit, regulovat, prostě zabrzdit. Já jsem říkal, od té doby se narodilo 8 milionů lidí. Tímhle způsobem. To znamená, dneska na druhé konferenci o editaci lidského genomu, která proběhla na Hongkongu na sklonku loňského roku, George Daly z Harvardu řekl, we need translational pathway. Už se nemluví o zákazu, říká se, hledáme způsob, jak to rozumně, bezpečně převíst z laboratoří na kliniky, aby to fungovalo, aby to běželo. Takže jak je v Jarovi Cimrmanovi? Můžeme o tom vést spory, můžeme s tím nesouhlasit, ale to je tak asi všechno, co s tím můžeme dělat. Takže smíme zasahovat do lidských embryí a kdy teda začíná lidský život, kdy je to nebo kdy je tam to individuum, kdy je tam ta osobnost, kterou bychom měli chránit, která má nějaký práva. Řekněme si, že na tomhle tom se svět nedohodne. A nedohodne se na tom z jednoduchého důvodu, protože prostě kulturně k tomu přistupují lidé z různých částí světa různě. Takže tady máme vývoj lidského embrya po 60 dní, že jo, jsou to takzvané karnečíský stádia. My jsme si ukazovali tady, dejme tomu, do toho 4., 5., 6. dne. To jsou tyhle ty počáteční a tady vidíte teda, co se děje dál. A tohleto, na tohleto všechno koukáme nejenom z toho, co o tom víme biologicky a říkali jsme si, že nevíme všechno, ale koukáme na to i kulturně. To znamená, podívejme se, jak na to lidi nazírají a nazírali. Přírodní národy neberou ani novorozence často jako plnohodnotního člena společnosti. Tam je tak vysoká kojenecká úmrtnost, že prostě se čeká, jestli to dítě prokáže tu životaschopnost a je akceptovaný jako plnohodnotný člen společnosti až po složení tyhletý, nebo ukončení tyhletý zkušební lhůty, bychom řekli. Jo? Takže podívejme se, někdy je to symbolický. V Japonsku třeba je to dítě uznaný za opravdový děcko, když po porodu zapláče.
Když poprvé zapláče, je to dobrý. Indiáni z Mohavské pouště, když ta matka přiložila dítě k prsu a to dítě začalo sát, bylo přijatý, byl to člověk. Do té doby ne. V Ghaně rolnický kmeny za 7 dní, ty čekají týden, jo. Ajatalové, původní obyvatele Tchajvanu, tam dítě do 3 let nemusí mít vůbec jméno. Kámoš jezdí do Zimbabwe dělat nějakou charitativní činnost a ten mi říkal, že v Zimbabwe, v těch oblastech, kam on jezdí, nemají děti jméno do 5 let, jaká je tam kojenecká dětská úmrtnost. Mají pořadové číslovky, první, druhý, třetí, čtvrtá, jo. A když dožijou 5 let, tak se teprve dělají křtiny. Cimanové, amazonský indiáni, do roka na dítě skoro nemluvějí, aby si k němu nevytvořili citovou vazbu. My, když nebudeme rok mluvit na dítě, tak to dítě bude mít tak poškozený vývoj řeči, že si to ponese celý život. Jak to dělají ty Cimanové? Ty děcka jsou často bilingvní, protože umějí cimansky a ještě španělsky nakonec, jo. A normálně plynně hovořejí. Ale nemluvějí s nima, prostě neberou je, jo. Takže třeba ve starověku můžete získat pocit, že ty starověké civilizace vlastně chránili toho nenarozeného člověka, že si ho vážili, že to brali. Protože ve chvíli, kdy byl úmyslně udělaný potrat, tak za to byly krutý tresty. Jo? Takže třeba ve Spartě potraty zakázaný. Asiřani, pokud žena si vyvolala potrat, byla za trest naražená na kůl a nesměla být pohřbená. To, že nesměla být pohřbená, bylo braný jako horší, než to, že byla naražená na kůl. Ale důvod nebyl to, že by si někdo vážil toho nenarozeného života. Důvod byl ten, že každý těhotenství mohlo znamenat, že se narodí kluk, budoucí voják, který bude moct chránit tu společnost, Spartu nebo Asyrskou říši, případně dobývat nový území. Že jo? A když ona šla na potrat, tak oslabila ten celek. Takže vůbec nešlo o ten nenarozený život tady v tomhletom případě. Výjimkou byl Pythagoras a jeho žáci nebo jeho následovníci. Ten měl odpor k potratům, ta pythagorejská škola, to byli vegetariáni, kteří věřili na reinkarnaci, že jo, ty byli i proti sebevraždě a tak dále a tak dále. Ale jinak na to koukali ty lidi tak všelijak. Důležitý moment do toho vnesl Platon. Platon si uvědomil, nebo došel k závěru, že se tam vyvíjí tělo, v těle matky, toho budoucího člověka, a že když ten člověk je teda potom na světě, takže má ještě duši. A že teda v určitém okamžiku musí dojít k takzvanému oduševnění, to znamená přichází duše do toho těla. A říká, že se stáváme člověkem až ve chvíli, kdy, ne když máme to tělo, ale když máme ještě tu duši. A pro Platona tenhle okamžik nastával při porodu, při narození. Do té doby v žádném případě to člověk prostě nebyl, protože tu duši neměl. Aristoteles tento posunul, ten říkal, že duše je tam okolo 40. dne, ženský se vyvíjejí pomalej, že jo, to tak bylo, tenkrát to nebyla ta rovnoprávnost, takže u děvčat až 90. den. Ale ten 40. den je hrozně zajímavý, protože ho vidíte u řady kultur. Všude se, nebo mnohde se objevuje, že 40. den něco začíná, 40. den je důležitý a tak dále. Proč 40. den? 40. den je hrozně zajímavý, je to karnegijský stádium 19. A v té chvíli začínáme vypadat poprvé jako lidi. Jo? To znamená, to embryo má vzhled člověka. To bylo pro ty lidi hrozně důležitý. Takže podívejme se, jak se na to dívají různý náboženství. Podívejme se na to jedno z nejstarších, který máme v tom našem kulturním okruhu a na který navazujeme, to jsou judaisti. Tam můžeme čerpat, se dívat do různých zdrojů, jako je Tóra, Talmud, což jsou komentáře k Tóru. V podstatě, jestli tady je někdo judaista, snad se neurazí, když těm ostatním to připodobní, že to je ten starý zákon, co my máme křesťani v Biblii, jo? Tak zhruba to odpovídá Tóře, ne přesně. A pak jsou tam rabínský texty, kdy ti rabíni ještě vymýšleli různé věci. Takže v té Tóře, když budete listovat, tak tam nenajdete někde jasně napsáno, že prostě život začíná tehdy a tehdy. Ale dá se z toho vysoudit, že
nebrali toho nenarozeného člověka naroveň tomu narozenému. A je to tam vlastně v té jedné knize Mojžíšově, že jo, v tom exodu je napsáno, že když cizí muž napadne těhotnou ženu jiného muže a v důsledku toho ona potratí a přijde teda o to dítě, tak trest je pokuta. Pokud ale on napadne cizí těhotnou ženu a dojde k úmrtí té ženy a zároveň úmrtí toho plodu, tak je za to trest smrti. To je to, co my tam máme oko, za oko, zub za zub, krev za krev. Jo? Zničil život, přijde o život. To znamená, dokavať přijde o život jenom ten plod, tak je to pokuta. To není život za život, protože to se nebere jako rovnocenný život. Takže plod uzná, podle judaistů říká, že zasluhuje to uznání, že má potenciál vyvinout se v toho člověka, ale matce třeba není roven. Potrat je přijatý při ohrožení života matky. Tam se zase bere, že ten plod je vlastně útočník, který tý matce usiluje o život a pak je to zase život za život, krev za krev, oko za oko, zub za zub. Takže ve chvíli, kdy dojde k porodu a objeví se hlavička v těch porodních cestách, že jo, tak se bere, že je to plnohodnotný člověk a v té chvíli už ho nelze obětovat na záchranu matky. Ty rabínský texty zase tam někdy do toho vnášejí tu zkušební lhůtu, v tomhle případě 13-denní. To znamená, bere se to až od plného termínu porodu. Pokud se to dítě narodí častěji, tak se mu to přičítá ještě k těm 13 dnům. A teprve ten 13. den je teda uznaný za správný. Současný judaistický právo halacha, který vychází teda z Tóry a z Talmudu a z těchto těch, tak říká, že ty předimplantační stádia vývoje, to znamená ty, co jsme si tady ukazovali do blastocysty, než to niduje, než to implantuje, tak sami o sobě se nemůžou vyvinout v člověka. Když tam není ta matka, tak když to embryo máte mimo matku, nemá ten potenciál, takže se s tím může dělat ledacos. Ty předimplantační stádia nemají tak vysoký statut jako ty embrya, které už jsou implantované, ty si zasloužejí mnohem vyšší stupeň ochrany. A když jsou ty embrya, které nejsou určený pro implantaci, když je máte venku, tak judaisti nemají problém s tím, aby se na nich dělal výzkum. To znamená, pokud jste se tady bavili třeba o embryonálních kmenových buňkách v rámci kmenových buněk, tak nemají problém vytvářet embryonální kmenové buňky z embryí, které byly původně určené pro léčbu neplodnosti. Jo? Takže tenhle kulturní okruh se dívá na to embryo docela, dá se říct, benevolentně. Jo, je tam nějaká hranice pro 14 dnů. Řekněme si, že 14 dnů, ve 14 dnech je lidský embryo ve stádiu gastruly. To je období, kdy jsme individua. Individuum je nedělitelný. Do té doby můžete to embryo rozdělit na dvě půlky a budou z toho dvojčata. Můžou vám dvě embrya splynout a jsou z toho takzvané chiméry. Ale v gastrule už ne. Některý biologové, třeba Lewis Wolpert, říká, nikoli den narození nebo den sňatku, ale okamžik gastrulace je nejdůležitějším momentem našeho života. Tam se stáváme vlastně tím individuem. Časní křesťané byli v podstatě judaistická sekta. To znamená, oni přejímali tenhle ten názor a zase, když budete číst Nový zákon, že jo, který teda pojednává o životě Ježíšově a o jeho skutcích, tak tam nikde nenajdete, jak to tam s tím je, ale interpretací ze Starého zákona ti ranní křesťané teda brali to, že ten člověk začíná, nebo že to embryo začíná být hodný v ochrany, když se začne podobat člověku. Takže máme třeba Corpus Juris Civilis, což je takový zákonník ze 6. století, vydal ho Justinian, byzantský císař, a tam je doslova napsáno, ti, kdo provádějí potrat plodu s lidskými rysy, jsou vrazy. Do té doby vrazy nejsou. Ty časní křesťani začali expandovat to jejich náboženství a oni sami se začali šířit tím mediteránním prostorem a samozřejmě, že se dostávali teda do kontaktu s tou antickou civilizací. Což byl střed dvou filozofií, které si spolu moc nerozuměli, řekněme si otevřeně. To znamená, tam docházelo k názorovým konfliktům. A znáte to, když máte nějakého protivníka, tak jak si to s ním nejlíp vyřídit je, že o něm začnete šířit drby a pomluvy.
A přesně tohle to se stalo. Prostě tam se začali mezi sebou navzájem pomlouvat a o těch křesťanech začali Řekové říkat, že Bůh ví, co na těch mších vyvádějí, že tam určitě vraždějí malí děti a že je dokonce jedí a tak dále a tak dále. A v té chvíli ti křesťané cítili potřebu se jakoby ospravedlnit nebo bránit názorově a vzniklo takzvané hnutí apologetiků. A ti jsou zajímaví tím, že tam mezi nima byl i Tertulián a ten, já to přečtu z toho jeho ten citát, ten říká, vražda nechtě jednou provždy zakázána. Tím mluví za křesťany. My bychom nikdy nikoho nezabili, když to přeložím do srozumitelné řeči. Nesmíme zničit ani plod v děloze. Zabránit porodu je toliko urychlená vražda. Nezáleží na tom, zda berete již zrozený život nebo ničíte ten, který má přijít na svět. Je to již člověk, který se má stát člověkem. Ovoce je již v semeni. Tohleto je moment, který se zhusta vykládá tak, že vlastně křesťani od tohoto okamžiku berou člověka jako člověka od početí, od oplození vajíčka spermí. To je něco úplně novýho, než měli judaisti a když si ukážeme, že mají jiný náboženství ještě. A vlastně ten Tertulián je v tom ale tak trošku nevině. Jemu, on ten třeba potrat ve chvíli, kdy šlo matce o život, tak mu nevadil, nebo byl ochoten ho akceptovat. A řekněme si, že to byla takový výkřik do tmy v té době, protože následně ta římskokatolická církev, která vlastně z tohohle toho proudu vzešla, tak to nebrala prostě, že by od početí to byl člověk. Takže ještě 1140 mnich Gracián dal dohromady zase takovou sbírku právních předpisů, která se jmenuje Decretum a tam zase píše, že potrat je vražda jen když má plod vzhled člověka. Jo? Takže ten Tertulián to sice možná jako nějak v obecné rovině naformuloval, ale ti jeho následníci na to vcelku dlabali a bylo jim to jedno. Tomáš Akvinský ještě ve 13. století v podstatě opakuje to co si přečet v Aristotelovi. Jo? Muži mají duši až 40. den, ženský 90. V ukončení těhotenství před oduševněním, než tam přijde ta duše, je sice hříšný, ale není to vlastně vražda ve vlastním slova smyslu nebo potrat. Takže nebylo to tam. První, kdo to opravdu dal natvrdo, tak to byl papež Sixtus V, který nastoupil na papežský stolec v roce 1588 a vyhlásil exkomunikaci každému, kdo by se pokoušel o antikoncepci. Tenkrát se používaly prezervativy z prasečího močového měchýře nebo prasečího střeva, takže to zakázal pod trestem exkomunikace. To byl největší průšvih, který vás jako věřícího mohl potkat. O potratu vůbec nemluvím, jo? Takže ten byl taky najednou trestaný exkomunikací. Umíte si představit, co ten Řím, kde se teda rozhodně nežilo podle desatero přikázání, jak z toho byl vyděšený, jo? Všichni by mohli být exkomunikovaní. Naštěstí oni někteří ty papeži měli docela krátkou životnost, takže v roce 1590 nastoupil Řehoř 9. A první, co udělal, že to okamžitě zrušil tohleto, jo? Protože mu bylo jasný, že to je neudržitelný. Takže na dva roky to tam bylo a byl s tím spojený obrovský problém. Protože ve chvíli, kdy teda jste předpokládali, že tam je ta duše v tom vyvíjejícím se embryu a plodu, ale toho člověka jste pokřtili až po narození, tak jste tam měli vlastně v období, kdy tam byl člověk s duší, který nebyl pokřtěný. A pokud došlo k potratu, nebo to dítě umřelo při porodu, což tenkrát bylo docela běžný, tak hrozilo, že ta duše skončí v pekle, protože nebyl pokřtěný. Takže to bylo pro ty křesťany obrovský problém, takže nějaký Francesco Cangiamela v roce 1758 vydal knihu, která se jmenuje Embryologia Sacra, kdy se rozhodl, že ty duše těch nenarozených dětí zachrání a ženským do dělohy těhotných vstřikoval svěcenou vodu, čímž vyvolal obrovské množství potratů samozřejmě. Ale bylo to prostě, on byl vedený ušlechtilou myšlenkou, zachránit ty duše. Jo. 1869
papež Pius IX. Obnovil tu exkomunikaci. A to odůvodnění je zajímavé, protože tam se píše, že protože nemůžeme přesně určit, kdy začíná lidský život, musíme je chránit od samého počátku a připouští teda, že plod duši nemá. Ale protože nevíme, kde ji získal, tak ho budeme chránit od samého počátku a nemůžeme udělat chybu. Že jsme povolili potrat plodu s plodou. Takže současná katolická církev vlastně bere, že k oduševnění dochází v okamžiku početí, odmítá umělý potraty, antikoncepci, asistovanou reprodukci, výzkum na embryích. To je náš kulturní okruh, tohleto. Kdybyste to hledali, tak si najděte papežskou encykliku, která se jmenuje Donum Vitae z roku 87. Tam to je, jo? Že lidská bytost by měla být vnímána a mělo by se s ní zacházet jako s osobou od okamžiku početí. Od tohoto okamžiku musí být respektována všechna lidská práva, mezi nimi na prvním místě je neporušitelné právo každé nevinné bytosti na život. Nevinné bytosti, trest smrti u vinných bytostí, není problém. Protestantské církve nemají tu ústřední autoritu ve Vatikánu, toho papeže. A je tam poměrně benevolentní přístup k tomu, kdo může vykládat Bibli. Takže můžeme se celku lehko domyslet, že to spektrum názorů, který je u protestantů, je podstatně širší a sahá od toho tristního odmítání, jako mají římští katolíci, až k poměrně velký benevolenci. Jo? Takže my si tady můžeme ukázat třeba presbyteriánskou církev Spojených států. Ti říkají, když ta žena se rozhodne pro potrat, tak je k tomu donucená nějakýma okolnostma. Tak se nezabývejme tím, jestli potrat je dobře nebo špatně. To víme, že je špatně. Řešme, proč teda ta žena se rozhodne k tomu. Jo? Proč, co jí k tomu donutí. A hledejme teda zásahy, aby ta žena se nedostávala do této situace, aby k tomu nebyla nucená, aby se mohla rozhodnout, jestli to dítě nechá. Jo? Když to teda volně přeložím. Kdežto jiná americká církev, která je velmi konzervativní, třeba bývalá ministryně zahraničí Condoleezza Riceová, takže ty mají Resolution number 7 on Human Embryonic and Stem Cells a tam se píše, že Bible nás učí, že lidské bytosti byly stvořeny k podobě Boží, jo? To je to, stvořil Bůh člověka k obrazu svému. To tam opravdu najdete v té první knize Mojžíšově. A lidský život hodný ochrany začíná při oplození. Tam už ta citace z Bible není, jo? Protože nic takového v Bibli nenajdete, že začíná duše z oplození. Islám. Islám máme zafixovaný jako náboženství, který je velmi kontroverzní, zkostnatělý, ale musíme si uvědomit, že historicky má v těchto arabských zemích nebo v těch zemích, kde dneska je islám, měla věda a medicína obrovský kredit a vysokou úroveň. Ve středověku, kam jsme se na ně hrabali, ty měli konkurenci pak až v Číně. Jo. Řada antických autorů, včetně toho Aristotela, Platona, a Hippokrata a dalších, tak vlastně byly přeloženy do arabštiny. A když Arabové přes severní Afriku zabrali Pyrenejský poloostrov, tak se ty knihy dostaly oklikou do Evropy. A když pak museli zase teda při rekonkistě Arabové prchat z Pyrenejského poloostrova, tak některý učenci utekli do Itálie a vzali sebou ty antické knihy. Takhle se tam dostali. Přes temný středověk, kdo čet jméno Růže, tak to ví, že jo. Jaký vyhlídky měli tyhle ty antický autoři v těch křesťanských knihovnách. To znamená, Korán, který byl sepsaný vlastně v tom Mohamedem, že jo, tak tam ty Galénovy spisy a ty Aristotelovy spisy, ono to z toho čouhá. Oni je znali, ty Arabové. Jo. Takže zase můžeme, když budeme hledat, jak se na to dívají Mohamedáni, tak půjdeme do Koránu, půjdeme do Sunny, což je souhrn Mohamedových skutků a výroků a samozřejmě, že i na názory muslimských učenců. A tam je zajímavý, že teda oni říkají, do 40. dne je ten zárodek lidský směs ženských a mužských pohlavních sekretů a říká se mu nuftách. 40. až 80. je to jakási sedlina, to znamená z těch tekutin se vysráží něco a říká se tomu alakvá. A od 80. do 120. dne je to hrudka masa mudha. Nikde tam není krev,
Jo, to je to krev za krev, to tam oni mají taky. To znamená, do této doby někde tam dochází k oduševnění. A minimálně do 40. dne, když to zničíte, tak jste neprolili krev a není to žádný problém. To znamená, ani muslimové, ani islám nemá s tímhletím žádný problém. A zakazuje vlastně ukončení těhotenství až po tom 40. dnu, dejme tomu až do toho 120. Tam je zajímavý to, že podle muslimského práva je potrat ile jako protiprávní ve chvíli, s tím nesouhlasí otec. To je docela, všude jinde je to, že to je právo matky. Tady fotřík má do toho co mluvit, jo, ještě taky. Zase teda povolený v některých zemích. Hinduisti, tak tam je to jasný, tam je princip nenásilí. Takže to souvisí s reinkarnací. Pokud se chcete převtělit a budete se chovat násilně, tak si poškodíte karmu a nebudete se převtělovat směrem vejš, abyste pak nakonec dosáhli teda nějakého toho osvícení a splynutí s Brahmou stvořitelem, ale budete se převtělovat níž, takže nakonec budete v nějakém zvířeti nebo v nějaký žížale tam a je to s váma špatný. To znamená, musíte se snažit vylepšovat si karmu dobrýma skutkama a nesmíte páchat násilí. Z toho důvodu potrat je akt násilí prostě a nepřipouští se. Jo. Buddhisti, tam, když jste běžný buddhista, tak máte zase 5 hlavních zásad, které dodržujete. Pokud jste buddhistický, tak jich dodržujete 10, ale pro všechny první je, že teda zákaz zabíjet a ubližovat živým tvorům. To znamená, buddhisti odmítají i potrat pro záchranu života matky, ta by se měla obětovat a mělo by to všechno běžet. Takže tady jsme viděli, že to spektrum těch názorů na tyhle ty otázky je velmi, velmi široký, velmi pestrý a z toho důvodu nikdy nebude obecný konsenzus na tom, jestli můžeme dělat asistovanou reprodukci, jestli můžeme dělat předimplantační genetickou diagnostiku, jestli můžeme dělat genetické vylepšení a genové terapie na úrovni embrya a další věci. Bude to vždycky poplatný teda nějakému místnímu kulturnímu okruhu a řekněme si, že třeba co se týče asistované reprodukce, tak ani Evropská unie nemá jednotný právní rámec a nechává to na jednotlivý státy, aby si to vyřešili po svém. To je důvod, proč třeba do České republiky jezdí spousta lidí ze zahraničí, jednak protože je to tady lacinější, jednak protože ti naši doktoři a embryologové jsou velmi dobří, a jednak protože některé techniky, třeba ta předimplantační genetická diagnostika, v některých zemích se nesmí provádět, když to u nás se provést smí. Jo. Takže já vám děkuju za pozornost, jak už jsem tady promítnul a pokud se budete chtít na závěr na něco zeptat, máme ještě asi 10 minut do toho času, který mi byl vyhrazený, tak rád zodpovím, co vás bude zajímat. Jsem rád, že jste se ptali už během přednášky, což je vždycky hrozně fajn. A teďka chce, má někdo něco? To je zajímavý, protože na to má opsíny. Opsíny, které normálně máme ve voku, které reagují na vlastně světlo, tak pomocí opsín. Tušíme. Byla jedna práce, která to dokazovala a byl okolo toho velký jásot, než se zjistilo, že to je švindl. Takže nevím o tom, že by to někdo zvládnul. Takže první dotaz byl, jak podle čeho pozná spermie, jak změří teplotu. A druhý dotaz byl, jestli můžeme napravit mimoděložní těhotenství. Musím pro záznam, musím zopakovat otázku, já jsem zapomněl. Prosím.
řekněme, takže dotaz je, jestli, když se teda to embryo signalizuje děložní sliznici, že přichází tu svoji kvalitu, jestli ve chvíli, kdy vlastně nepřichází z vejcovodu, ale přichází při asistované reprodukci z druhé strany, jestli ta signalizace je dodržena. Ano, to embryo vysílá ty látky, ta děložní sliznice ve chvíli, tam přijde to embryo, tak na to reaguje. A řekněme si, že ta kvalita je, čím míň do toho embrya šaháme, tím je to embryo v průměru kvalitnější. To znamená, pokud je spontánně počatý a jde celou tou dráhou, tak je většinou velmi kvalitní nebo zhusta kvalitní a ta příprava je dobrá. Když je z asistovaný reprodukce, nikdy to embryo není tak dobrý jako ty optimální případy toho přirozeného početí. Nikdy ne. Protože už to, že jsme ho 5 dní drželi vlastně v těch kultivačních roztocích, které jsou konstruovaný šíleným způsobem, protože to jsem, na to nebyl prostor. Když si uděláte analýzu té oviduktální tekutiny, v které se pohybuje to oplozené vajíčko a uděláte, zkusíte to napodobit složením chemickým, jonty a tak dále a dáte do tohoto embryo, okamžitě chcípne. To je kuráre pro něj. To znamená, ty kultivační embrya nebo ty média, tak vůbec se nepodobají tomu, v čem se to embryo vyskytuje v těle té matky. To má dramatický odlišný a je to empiricky odzkoušený, že v tomhle tomto embryo ještě přežije, ještě se vyvíjí. To znamená, dostane tak zahulit, že ta jeho kvalita je vždycky nižší a i ta příprava té děložní sliznice je horší. A jak jsem říkal, když ho máte třeba vytvořený embryo klonováním, no tak tam dostane ještě víc zahulit a je to ještě horší. Proto třeba úspěšnost klonování je, já nevím, 3%. Jo? Při asistované reprodukci, při těch optimálních podmínkách, tak se říká, že je pravděpodobnost na otěhotnění asi 25%, což zhruba odpovídá pravděpodobnosti otěhotnění při nechráněném pohlavním sexu. Jo? Takže, ale ta signalizace tam být musí, jinak by tato děloha by to nevzala. Jo? Jo, pardon. Já jsem si chtěla tam na ty věci, jestli by třeba to klonování nebylo úspěšnější, kdyby třeba byl ten jedinec na kvěšený posud. Tak já to řek, než to zapomenu, tak já to zopakuju. Je tady otázka, jestli by, kdyby bylo embryo nakažený toxoplazmou, tak matka, tak jestli by to nebylo při asistované reprodukci lepší, jo, protože je tam pozměněná imunita. Nevím o takový studii, která by vlastně prokazovala, že matky mají s toxoplazmou mají lepší výsledky v asistované reprodukci. Nemůžu vyloučit, že taková studie existuje. To nemůžu, ale nevím. To nejste první nápad, jestli inovační polčá, ano. Se nemůže třeba náhodou nepovést, je ve výsledky třeba na polová šintez, třeba polová Pólová buňka teoreticky může být oplozená, ale nemá šanci se vyvíjet, protože má tak málo cytoplazmy a nemá prakticky skoro žádný mitochondrie. Vajíčko se nemusí dělit tak, že to pólový tělísko je velmi malý. Za určitých okolností může dojít k tomu, že to vajíčko se rozdělí vlastně na dvě půlky, že to pólový tělísko je skoro stejně velký jako to vejce, co tam zbyde. Ale pak většinou vznikají chiméry. To znamená, je tam jedna dědičná informace, druhá dědičná informace a ty dědičné informace, které jsou v těch polových tělíscích, tak nejsou stejný. Když to tady máme jistotu, že od té matky, obě dvě ty děti, jak ta holka, tak ten kluk, dostali úplně stejný chromozomy, stejnou sadu. Jo? Takže to muselo být takhle. Tak já ještě zopakuju otázku, jestli náhodou při těch zvláštních jednovaječných dvojčatech nemohlo dojít k tomu, že bylo oplozený takzvaný pólový tělísko. To znamená, to je část dědičné informace, která se vydělí ve chvíli, kdy to vajíčko dozrává a redukuje svoji dědičnou informaci na poloviční chromozomální sadu.
Vzadu tam, prosím. Mě ještě napadlo s tomu polovanou pělísku. Má to vajíčko nějaký mechanismus, jakým způsobem dělí tu chromozomální informaci, kterou si zachová, která teda půjde do hlavy s tím polovým vajíčkem? Je tam nějaká selekce, nebo to je náhoda? Tak teďka je otázka, jestli je naprosto náhodný, jestli je jedno, který chromozomy půjdou ven a který chromozomy budou zůstanou vevnitř. Jsou známí kmeny myší, kde si jedny chromozomy dokážou, že ta myš má, teda je hybrid, přišly tam jedna sada chromozomů od jedné linie, od druhé linie a ta jedna sada chromozomů z té jedné linie si dokáže zařídit, že zůstává vevnitř. A jak to dělá? Dělá to tak, že jsou různě tyrozinovaný mikrotubula. To znamená, jedna půlka toho dělícího vřetene je silně tyrozinovaná, druhá není tyrozinovaná. A tyhle ty chromozomy, které zůstávají vevnitř, tak když se připnou na tu slabě tyrozinovanou mikrotubulum, na to slabě tyrozinovaný mikrotubulum, tak se okamžitě pustějí a zkoušejí to znova. Jestli se náhodou nechytnou na tu silnější. Když se chytnou na tu silnější, tak tam zůstanou a už zůstanou vevnitř. Pokud se jim to ani na podruhý nepovede, tak to se znova pustí a znova to zkoušej. To znamená, je to takový, jako když házíte kačkou, že jo, a čekáte, až vám padne vorel, jo. Něco takového. Takže tohle to se ví, že to je. Jestli je něco takového u člověka, obávám se, že to nemáme za současného stavu, jak zjistit. Jo, ale na těch myších je to prokázané, že jsou tam sobecký chromozomy, které si zařídějí. Protože u spermie je vlastně tam je to všechno stejnocenné, že jo? Tam se to rozdělí do haploidních spermí a žádná vlastně ta genetická... Tam není žádný odpad. Není, ale u toho vajíčka prostě jde půlka pryč, jako, že jo? No, takže je tam u některých, bylo to prokázané u myší a je to, myslím, i u nějakých dalších živočichů, že je prokázáno, že jsou tam tyhle ty sobecký chromozomy, které se držejí v tom vejci prostě a nechtějí pryč. Prosím. Určitě tam byly dvě spermie. Za prvý, takže otázka, jestli muselo dojít u těch dvojčat k oplození dvěma různými spermiemi. Musely tam být dvě spermie. U člověka, u savců obecně musí přijít otcovský a mateřský genom dohromady. Ten genom není rovnocenný, co se týče takzvaných epigenetických úprav. To znamená metylace DNA, histonový kód a tak dále, to tam není rovnocenný. To znamená... Já jsem se ptala, jestli mohu zvět špatný rozhodnit na straně tý spermie. Ne. Určitě ne. Taková spermie, pokud by zůstala, tak by nevoplozovala. Jo? A spermie tam být musí teda, musí se kombinovat vajíčko ze spermí, jo, jako jinak to nejde. Tak, vím, že dvojčata jsou, ty jsou zajímavý, to mě překvapilo až. Takže ještě někdo, něco? Tak, jestli ne, tak to jsem rád, všechno je jasný, odcházíte s naprosto jasnou tou. Ta bioetika, ještě řeknu na závěr, ta je taková zvláštní, protože zatímco v té první části přednášky vlastně říkáme, jak to je, a to je to, co říkáme studentům, to je takový to ke zkoušce, zopakujte to po nás, kdo to umí nejlíp, má jedničku, že jo. Ale ta bioetika, tam si ten student vlastně nemá odnášet ty odpovědi, tam by si měl odnášet otázky, na který si pak sám bude hledat odpověď. To je důvod, proč jsme to sem zařadili. Takže já doufám, že si kromě odpovědí odnášíte i etické otázky, na které vy si potom budete sami hledat odpovědi. Protože já jsem přesvědčený, že o tomhle tom musí lidi přemýšlet. To, že o tom nebudou vědět a nebudou o tom přemýšlet, je hrozně špatně. Takže vám přeju na hledání svých bioetických odpovědí hodně zdaru a mějte se hezky. Nashledanou.